pomocí. Já jsem si říkal, jestli to dáš po ránu. Strašná tradice, krásná. A dost. Stačilo. Naopak, když jsme takhle pěkně rozjetí na pontonu, no to nemůžeme utnout. Jsem zvědavej, co si vyberou pohluchači. Tak, pojďte volat 257 400 777 písnička na vaše přání. Takzvaně top secret vaše přání, protože o tomhletom, že děláme písničku na přání, nikdo z vedení neví. Vy teď máte jedinečnou možnost si zavolat o cokoliv na 257 400 777. Protože my to najdeme, neručíme za kvalitu, když to bude z internetu. No to je jasný. A vyhrazujeme si právo to případně taky vypnout, jo, klasika. A cokoliv řeknete, může být použito proti vám. Jo. Tak, ano. Kterou mám vzít, linku jedna nebo dvě? Vem jedničku. Dobře. Haló? Haló? No ahoj, Tomáš. Nazdar Tomáši, jak se máš? Já cestovně opět. Výborně, a co bys jsi vybral? Já jsem si vybral jednu písničku. A sakra. Nedávno jsem ji viděl na internetu. Tak sválně. Kdysi, já nevím, kolem toho roku 1998 nebo 2122 bych, tak nějak bajvočko bych to typoval. Jsem na jedné hudební nejmenované německé stanici. No. Uhelníčkem modrým. Se mi líbila hrozně jedna písnička, jo. To byla Viva, ne? Určitě. A mám říct, kdo to zpívá? No musíš, no, jako takhle, víš. No ne, tak nám to neříkej, a podle čeho my to máme jako teda potom odhadnout, jako. No jasně, jako, no. Že to začneš. Ale brouka, je to, je. Zpívá to kluk s holkou, nevím, jak se jmenuje ta holka, ale kluk to zpívá německy a holka anglicky. Jo, tak to je super, tak teď jsi nám to řekl, tak to je bezvadný, že my víme. No. Opravdu. Teď teda vím. Anglicky a holka německy. To by mě nenapadlo v životě. Tak možná, že bychom takhle to napsali do toho vyhledávače, člověče. Tak počkej, kluk německy. Ne, fakt kluk. Nevíš, Tomáši, jak se jmenuje ta písnička? I wish. Aha, tak ale to vím, jak se jmenuje ten kluk. No tak říkej, ne. No, ten kluk se jmenuje Oli P. No jasně, Oli. Oli jako s měkkým, posím, P a tečka. Oli je s měkkým, takhle. Oli P je moderátor právě té televizní stanice Viva. Ano, hudební. Přesně tak, ano. Je to ano. Jeden z hlavních moderátorů, ten blondiák takovej. A ten s holkou tam zpívají písničku, která není vůbec blbá, a I Wish se jmenuje. Tak to už najdeš, ne, Šimo? Mám to tady. No tak šup, jdeme to. Nádherná písnička, jako mě se v té době strašně líbila. Tak děkujeme, Tomáši, jinak za tip, rádi se teda rozšíříme hudební obzor. Jinak samozřejmě, Tome, opět neručíme za kvalitu, jo, je to taky z internetu. Já si myslím, že jako nedávno jsem na to koukal a jako bylo to dobrý. Bylo to v dobrý kvalitě. OK. No tak to jsme zvědali, jestli jsme teda samozřejmě našli tu samou kvalitu, protože tady toho je fůra na internetu, víš? Je tam toho opravdu hodně, no. No. No tak schválně, tak nechme se překvapit, jo? Tak ahoj. Ale kluci, strašně moc díky. Tak nemáš za co, ahoj. Ahoj, čau, čau. V našem městě Radio Bonton. Radio Bonton. Panečku, to byla krása na Bontonu. Jedna televizní hitovka na vaše přání. S televizní kvalitou. Přímo z kazety VHS. To máme tady ještě nahraný v archivu na videokazetě. Oli P, I wish. Na Bontonu. Bylo to vaše přání, my jsme říkali, že neručíme úplně za kvalitu, no proč ne, no. Vaše tak přání je naším rozkazem. Tak, tady to máte, jako nic jinýho vodna, mám to ještě nechat dohrát. Já myslím, že teď už takhle postupně bys mohl jako takovým rozhlasovým trikem jako pomaličku tak stlumovat tu písničku a pak to vyměnit. Já bych to televizně přepnul. Jako, s promiňutím, Moloko. Bring it back. To mě překují jako hezčí kvalita, nechci říct, že to je hezčí, že hezčí kvalita, tak jo.